Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z hry Graveyard Keeper. My jsme v uprchlickém táboře, který zajišťujeme. Z hlediska potravin, mají toho dost, ale dáme jim tady ještě ten bobulový koláč. Nějaký bobule jsme tam nazbírali a máme 4 spokojenost. To znamená, že já budu moct vybudovat další stan. A no, pravděpodobně zde asi, že jo, to dáme tak. Takže jo, a pak můžeme postavit the free place, jako postel, nebo... Oh, a to nám sebralo jednu maximální. To nám sebralo jednu maximální spokojenost. To nevadí, ale rychle se dostaneme zpátky určitě. Tak, hotovo. A přidalo nám to 2. Aha, dobrý. 2 nám to přidalo. Hele, takže s Markýzem si můžeme promluvit. Skvělá práce. Oceňujeme to, příteli. Obzvláště teď, když nám téměř dochází čerstvá voda. Pitná voda. Jsem rád, že jsem užitečný. Zeptal jsem se starého služebného, aby informoval mé přátelé ve městě, že jsme připraveni je sem přijmout. A ten jeden extra stan jakože postačí? To si nejsem jistý. Jsou tam tucty lidí na seznamu inkvizitora. Tak potom postavím ještě jeden stan. To by bylo dobré. Ale stále máme problém s jídlem. Nemáš problém s jídlem, máš plný stan jídla. A noví lidé jenom zhorší tento problém. Zjevně potřebujete zahradu na pěstování zeleniny. Zdá se, že neexistuje problém, který by si nedokázal vyřešit, hrobaři. No, takže další takže zahradu a ještě jeden stan, ok. Tak postavíme asi stan, možná tam potřebuji 3, 2, jo, ne, počkej, zahradu potřebuji tohle, stan potřebuju, stan můžu, ale nemám tyhle ty klacíky. Jo, a já potřebuji 5 happiness, dobrý, tak postavíme zahradu, to můžu. Hej, já můžu novýho toho, novýho joudu. Ok, protože máme volné místo. Jo, jo, jo. No, to je jedno, ale vezmeme 24 prken a 12 těch polen. V podstatě. Jak se tomu říká? Špalku? Špalku? 24, 12, jo. 24 prken. Hele, já se můžu teleportovat domů, ale nevím, jestli... Chci, protože už jsem doma. Já jsem se rozmyslel, tak jsem byl doma. No, ono hlavně, že jo, já už... já toho mám málo, těch rychlostních mých skvělých... lektvarů. Budu muset zase nějaký... namíchat. Umíchat. Těch měl být 12, co? Okay, okay. Já a ještě 4 ty klasiky, ale ty bych měl mít tady někde vyrobený. Počkej, 24... Tak, toho tady mám víc než dost, hele. Kolik jsem tam měl? 18, no takže vezmeme 6, tak. A 12 to máme, výborně, klasiky 4 další. Ideální, no a jsme tak teda ready. Hele, tady dáme houby, pač. Já to nemám kam dávat, tady máme tu kytku, ať mi to tady nezavazí. Jedeme zpátky. Tak mě napadá, že doufám, že až postavím tu zahradu, že tam nebudou chtít jako přidávat toho zombíka. Upřímně jako tvorba zombíku nebyla zrovna moje nejoblíbenější činnost v téhle hře. To musím teda jako přiznat se, že to... Ono jako to trvá spíš, než že by to bylo nějaký otravný samo o sobě, ty orgány nebo tohle, to bylo v pohodě, ale spíš jako, že než oslík přivezete to tělo a než ho nějak z toho, no, nevím, to bylo takový divný. Dobrá, takže tohle je hotovo a tím pádem, ale musíme splnit určitě i tamto.
ještě jeden ten stan, no, a to musíme počkat, až budeme mít teda těch pět. Jo, počkej, my můžeme záhon udělat, ale na to potřebujeme dva spokojenosti. Dobrá, dobrá, no tak teď to bude zase teda hra na čekání. Teď to bude zase čekačka, ať máme... Hele, když jim tady dám tyhle věci, pohlídej mi to. Hele, počkej, tady je nějaký tohle sto. OK, co jsem tady vůbec neviděl, že tady je. OK, co to je? Studna. Bordelně. Takže refugee camp, to je spokojenost, roste to o 15%, to je super. Obráč, už to znamená cokoliv, v jakýmkoliv intervalu teda, no ale v tom případě my jsme tady hotoví, já tady nemám úplně moc co dělat, tak počkej, musíme podívat, co teda musíme dělat. Já potřebuji s astrologem si promluvit, tady postavit stán, tady najít tu píra, ale to je astrolog, takže teďka astrolog anebo postavit stán bude trvat dlouho, než budu mít pět těch. Takže astrolog, jenže astrolog je na modrém dnu, takže já jsem si to tak skvěle úžasně připravil, že nemám teďka co dělat, takže se teleportuju domů a budu to uložit, budu meditovat a počkám, až bude modrý den. A možná bych mohl uvařit nějaké jídlo. Tak výborně máme, jsem se promeditoval až ke krásnému modrému dni, takže můžeme, jo počkat, no já vezmu dorty tady, já jsem tady uvařil dorty. Jo, vlastně to už jsem vzal, okay, tak nic. Tak dolů k zombíkům, ty mi tady dělají totiž rychlostní lektvary, až jsem za poslední dvě a něco videa spotřeboval pět lektvarů už. Kam mi to ale hází, joudové? Sem ne. Mě zajímalo, kam mi to hází, protože tady není místo nikde. No, možná sem. To je jiný, kde je místo. Jo, jsem. Speed Potion 3. Výborně. Výborně. Já je teďka můžu automatizovat, což je super, protože jsem vždycky po nějaký době musel hledat na nějaký Wikipedii, což je to vlastně na to potřebuju. Tady to je, tady zombíci, jednak to tady vidět a jednak už zombíci vědí, co mají dělat. Potřebuju krev, no, budu potřebovat mrtvoly nový. Nemáme krev a potřebuju, což je chaos. Chaos to byl? Chaos, ok. Chaos solution. Tak mi tady hoď nějakých 12 chaos solution, udělej to. No a krev, bohužel já nemám, já tam mám nějaký mrtvoly a ty jsou myslím, že bez krve už. A budu to muset celý to, no, budu to muset celý zase rozhejpat tady tu márnici. Každopádně teďka vzhůru za astrologem. Lighthouse. Tak, nazar astrologu, jak se vede. Vítej, můj mladý příteli, jaký je to zatraceně krásný den? Tak naživu jsem se necítil už léta. Moje dcera je trošku naštvaná ohledně té lásky a tak. Chápu. Rozhodl jsem se pomoct mému příteli opravit jeho maják. Je to hodně práce. Bata, ale budu rád nápomocen. To je skvělý, ale musíme se zeptat na toho upíra. Ježišmarjo, ono to chtělo odemknout vztahy, ok. No, vztah na odemknutí, ale máme stovku už s tím, my jsme to dokončili vlastně. Teď by mě teda upřímně zase na druhou stranu zajímalo, jak ta hra v podstatě vypadá v momentě, kdy hrajete úplně od začátku a máte rovnou všechna DLCčka. To může být v mnoha ohledech docela slušný bordel asi. Každopádně, ohledně tvýho zapletení supíry. Víš, Hradrikova žena zmínila, že ses jednou zapletl s nějakými upíry. Upíři? No to bylo už dávno, dokonce před velkým výbuchem. Ano, bylo to tamhle v té, nevím se glejt, napravo od vodopádu. Můj přítel hromař byl se mnou. Měli jsme piknik, jak si vzpomínám, a potom čtyři chlápci z Tesáky se najednou objevili a napadli hromaře. Ale nějaké divné kouzlo ochránilo a všem
A všichni se proměnili na upíří čelisti? Ot, ok. Úžasné. Víš něco jiného o upířích? O upírech? No, ku příkladu jsem četl, že upíří alchymisté odhalili 4 skupiny krve. Ještě více zajímavé je, že upíři pijí jenom skupinu 0. Další skupiny jim dělají kazy a záněty asi, nevím. Zelené poláky na kůži, dekády, dlouhou paralýzu a další nepříjemnosti. No, tady můj dětský sen se splnil. Jsem detektiv, stejně jako Sherlock Holmes. Takže pojďme aplikovat deduktivní metodu. A nebo induktivní? To je jedno. Horatrik nerozpoznal toho chlapa. Stejně jako Rose, a co víc? Farmářův syn si vybavoval. Farmářův syn na něj zavolal. A to individuum ho neslyšelo. Takže to není obyčejný vesničan. A má problémy se sluchem. Mám to. Problémy se... Potřebuji si promluvit s mistrem Alarikem. Markýzem. Ok. Hej, oni zrušili ten. Počkej, oni zrušili... Ne, je tam. Je tam, ale nějaký pomalej asi. Oni to změnili. Oh. Je tam nějaký pomalejší cooldown na to. Tam není skoro žádný cooldown. Aha, ok, takže to změnili úplně. Alarik, ale... Markýz? Jednoho dne se vrátíme a zaplatí za své zločiny. Ohledně upírů. Markýzi, nevíš něco o upírech? Jeden z nich terorizuje vesnici. A já podezřívám, že by to mohl být jeden z nás. To je nemožné. Znám všechny ty lidi celkem dobře. Když s nimi sdílíš celu, dostaneš se k ním docela blízko. Zblížíš se s nimi. A co mistr Alarik? Alarik? Ne, to si nemyslím. Ale nemůžu to garantovat. Tak potom je to náš hlavní podezřelý. Dobrá. Doufám, že zase nebudu muset řvát. Mistře Alariku, blízká vesnice je znepokojena myšlenkou na upíry. Co jsi říkal? Mistře Alariku, říkal jsem, že blízká vesnice... Cože? Ne. Ne, já nemůžu dělat ty slovní říčky tam, co oni tam dělají teďka jako takhle z fleku. Vypálená? Ale kdo to udělal? Ok. Vesničané jsou naštvaní kvůli upírům. Jaký Age of Empires? Upíři! Ano, upíři. Nemluv nesmysly. Radši budu věřit v chlupatého žlutého králíka, který přivolává blesky. To myslíš jako Pikachu? Než upíry. Takže popíráš existenci upírů? Ale ty vesničané ho sami viděli. Svědci, oběti. Já den, že popírám, že existují. Já jsem si tím absolutně jistý. Není to snad jasné? Už mě s takovými nesmysly neotravuj. Dobrá? Je tak sebevědomý. Je jednoduché mu věřit, ale... Zapomněl si zakrýt
to, ty zelené boláky nebo něco prostě na té ruce. A astrologi říkali, že to je znamení upírá se špatnou dietou. budu sledovat jeho stan v noci a samotného Alarika. A, počkej. Oni tam dělali takový slovní hříčky jako já jsem říkal village a on slyšel pillage a village je vesnice a teď něco, co se rýmuje s vesnicí. Takže to na fleku nedávám, to se omlouvám, ale prostě tam byly takový slovní hříčky, že něco slyšel, od něco řekl, něco slyšel jinýho a tak dále. Každopádně, máme 6, můžeme zatím postavit, postavíme nový stan a rovnou si promluvíme. Já nemám materiál na ostatní. Cooking table. Ježišmarja, to počkej, vyfotíme. Protože si to nebudu pamatovat a psát si to nehodlám. Rozpoznání obličeje. Samsungu. Aha, já mám sluchátka na hlavě. Poznal mě. Ty jsi mě poznal, mám braille a sluchátka. Aby jsi mě neměl poznat. Počkej, to musím vyfotit. Co všechno. A hlavně na co potřebuju. Tak, dobré. A teď to jdeme teda dokud... Hele, máte jídlo? Ještě vůbec nějaký, hoši? Tady hoši a děvčata, ty vogu, oni nemají jídlo, okej. Okay. Hele, dávám 3 dorty, jo, to vám musí stačit tady. Tak, dortová dieta. Dieta podle hrobaře. Dort. A koláč, jako dezert. Tak, postaveno, výbordelně, to jsme splnili, takže si s ním můžeme promluvit zase, takže část příběhu opět tady se posune. Nyní, když máme několik prázdných míst, naši přátelé mají šanci uniknout ohňům inkvizice. Plamenům. Poslal jsem dopisy třem. Doufejme, že využijí této příležitosti. No, aspoň tenhle tábor je trošku přátelštější než vězeňská cela. Není zde sice mnoho luxusních věcí, na které jste zvyklí, ale samozřejmě čerstvý vzduch a čistá voda ze studny taky nejsou špatný. Takže máme nový úkol a... Ježiš, on kašle. 7 lidí v kempu. OK, dobrá. To je jako jedné, to je spokojenost. Jo, dobrá. Tak jo. Noc se blíží. No jo, noc se blíží, ale hele, tak když můžeme využívat ten teleportační kámen, tak sweet home, já jdu vařit znovu, ale to se nedá, jako toho jídla, oni spotřebují strašný kvanta, já potřebuju tu. No, potřebuju. Já tady mám, ne? Zlatou, dáme zlatou polívku. Jo, já nemám palivo, jo, palivo, uhlí. Máme tu uhlí, prosím, pěkně, tyvo, máme tu uhlí. Dej mi 80 uhlí. Uvidíme, jestli se tam vleze. No, dost možná nevleze, to nevadí. Dáme jinam. Ale vleze. 1280, 13, dobrý, tak to máme uhlí až bůh ví kam. Tak. Tak mi dělejte polívku, děkuju vám, hamburgery jsme dodělali, ty bláho, to bylo docela úspěšný. Já mám nějaký maso tady, tvo, já mám maso ještě, jenže to potřebuji pít, okay, tak nic, no, to tady nic neuděláme, co potřebuji, jo, ty věci, vidíte to, ty věci na, tam ty věci. Takže, co jsme to tady mobil, co jsme to potřebovali, to byly nějaký prkna tam byly. Víte, takový ty obyčejný. 12 hřebíků. 12 hřebíků. Kde mám hřebíky tady? Ví to někdo? Víte, kde mám hřebíky tady? Ne, tam je jídlo. Tady jsou hřebíky. 12. OK. Hele, možná to vezmeme všechno, ať toho mám víc. Tak, ty prknám. Tady, no to je tady. OK, tak to vezmeme takhle. Kolik já jich potřebuji? 6. Po 6. A mám jich 38, tak to je dobrý, to je v pohodě. A tak dva můžeme dát do háje, ať nám to vyjde. A těch hřebíků potřebuji po 12, takže co? Takže to necháme takhle. Ať se s tím nemusím počítat. A ještě potřebuju
8 tý hlíny nebo hnojiva, nebo co to je. To není hnojiva, to je hlína nějaká. Ne, to je vedle. Ne, to není tady ani. Počkej, co to je, kde to je? What? To je ono. He? Uj, co to je? A já to tady nemám, ale. Já to možná musím udělat, ale. No to je nebezpečné. Škoda, že to nejde brát takhle z toho, no. No, to je hezký, ale dej mi, já nevím, kolik potřebuji na to. Hele, dej mi 100. Tak, já to musím dát do tohohle, myslím, že já to, co vypadne z tohohle, tak, že jo. No jasně. Jo, to je ono, to je ono. To je vonča. Nemůžu další, nepotřebuji další, nepotřebuji, ale nemůžu udělat další. Další. Zombie farm ještě můžu jednu udělat. Bych mohl compost heap. 10 klacků, ok, máme 2. Takže 8 klacků mi dej. Ty 1 klacků. To je krásný. Tak, další klacky myslím, že tam nepotřebuju, takže se otáhat nebudu. Compost heap, yes. Tak, dobrá. Hele, ona je už je noc. Panika. Použít. Refugee camp. Tak, jdeme tady sledovat jeho stan. Oh, on je netopýr. What? To je neuvěřitelné. Je to jako v klasickém hororovém filmu. Měl bych spěchat do vesnice a zastavit ho. Nějak. Mimochodem. Zajímalo by mě, kde schoval svoji rakev na spaní. Neprojdeš, ty bestie. Braňce. Hej, mluvím s tebou. Měj nějaký respekt. Musíš mluvit víc na hlas. Je hluchej. Proto. A prý vesnice bezpečná. Set se zbláznil. Hluší upíři. Česnek chroustající upíři. Co bude příště? Zastav se ty příčero a bojuj se mnou. K tomu není důvod, mladý muži. Krev tvé manželky mi nechutná. Mi nevyhovuje. A co se tebe týče? Rozhodně nevypadáš chutně. Zemřeš mučivou smrtí za ty urážky, ty bastardé braňce. Obdivuji tvoji logiku a také tvůj zápal, ale jestliže mě nenecháš na pokoji, není sám. To je upříčený díl. Zastavíme tě oba, upíre. Hej, není potřeba nás zabít, není potřeba zabít se navzájem. Nejdřív si pojďme promluvit. Hrobaři? Tohle není tvoje práce. Tohle nestrkej čumák. Nyní. Čel. Wow. Hej, nemůžu nic vidět. To není fér. Nebo nic nevidím. To není fér. Dokonce si utečeš. Vím, kde tě najít. A... Sli dobře, spi dobře. Oši, je to sem? Zemřel jsem? Je tohle nebe? Nebe? Ne, spíš opak. Tohle je můj stan. Asi nežiju. Ty, já si pamatuju. Ty jsi hnusný upír. Počkej chvilku. Proč jsi mě nezabil? A hej, ty mě slyšíš? Co se to sakra děje? Zatím, co jsi byl bezvědomý, jsem si půjčil trochu tvého sluchu. Co? Neboj se. Jak určitě dokážeš říct, tvůj sluch se už zregeneroval. Ale proč jsi navrhoval, nebo proč jsi myslel, že bych tě mohl zabít?
protože kvůli všemu jsi příšera a znám tvé tajemství a nejsem příšera. Nejsem tak hloupý, abych zabil hrobaře. To by všechno zkazilo. Plánoval jsem, chtěl jsem s tebou udělat něco opravdu hrozného, to přizdávám. Ale od té doby jsem na to změnil názor. Dokázal si mě vystopovat, takže jsi víc schopný, než jsem si představoval. A dokonce můžeš být i užitečný. Nebudu pomáhat upírovi. Na chvilku tě nechám samotného, uklidni se. A zbav se svých bláznivých deziluzí o heroismu, o hrdinství. Puf. Já puf. Nebo tady budeme. Nic, OK. Čas vypršel, to byla velká chvilka. Jdi poslouchej má slova a rozhodni se. Starověká kletba vrátila se. A já ji musím zastavit, než bude příliš pozdě. Tohle je mé poslání. Stejně jak bylo napsáno ve starověké smlouvě. Jestliže zklamu, 1000 krvežíznivých zombí zaplaví město, vesnici a dokonce tvůj hřbitov. Ale tenhle problém už je příliš pokročilý. Nedokážu si s ním sám poradit, potřebuji tvou pomoc, hrobaři. To je celkem nečekaný. Musím si to promyslet. A chápu. Klidně se zeptej na cokoliv, ale pamatuj, už teď nám dochází čas. A shit, 1000 krvežíznivých zombí. Počkej, jak se hele, když už jsme v tom, tak zjistíme nějaký detaily. Co jsi udělal tomu pasákovi? Absolutně nic. Balá boule na jeho hlavě. Bylo to zcela neškodné. Možná mu to dokonce udělá dobře. Každopádně je doma se svou manželkou, která se o něj stará. Byl jsi upírem od té doby, co jsi se narodil? Ne, byl jsem kontaminován před 30 lety. Nějací upíři mě unesli, dali mě do klece, mučili mě a tohle mě udělali. Nesnáším svou kletbu víc než cokoliv jinýho, ale není na ní lék. Pijí krev jenom v těch nejzaších situacích, abych se vyvaroval hrozné smrti. A proč jsi zaútočil na vesničany? Nechtěl jsem, ale téměř jsem vyhladověl. A kdybych se pokusil zaútočit na někoho v kempu, Teodoro by mě snadno našel. Pamatuju si film, kde byl chlap, kdo pil krysí krev, nebo nebojím se smrti, ale nemůžu opustit tento svět před naplněním mého poslání. Dobrá, a co je to tedy starověká kletba? Ta byla na nás ukladena před 2 stoletími, když následovatelé nové víry zničili starověký most. Zoufalé duše nemohly najít cestu do země mrtvých. A byli čím dál tím šílenější v zoufalství a vrátili se do svých těl a začali zabíjet ostatní, všechny. Tyto živí mrtví, mrk, zaplavili svět. Jeden ze starověkých bohů, jenom starověký bůh a starověká smlouva zachránila lidstvo od zahubení. Co je starověká smlouva? Obsahuje seznam diktátů, které odvrátí asi tu starověkou kletbu. Bylo odsouhlaseno zástupci nové a staré víry a starověkého boha. Byla odsouhlasena ta smlouva. Mí bratři a já jsme ji podepsali. Jsme byli zavázáni následovat jí věrně a vykonávat všechny její podmínky. Tak jsme činili po téměř 170 let. Ale jak vidíš, nakonec jsme selhali. Ah,
Takže jsi dokonce starší než Mojžíš. To není špatný. Vždycky mi to připadalo divné, že hrobařové nebyli informováni o těchto záležitostech. Nakonec, vy garantujete tuto smlouvu. Proč se starověká kletba vrátila? Protože... Structures? Protože struktura starověké smlouvy byla narušena příliš mnohokrát. Co ti myslíš? Krutost inkvizice, brutalita kultu a lodě mrtvých zaseknuté v přístavu. A co víc, neměli jsme hrobaře posledních 30 let. Tvůj předchůdce byl zabit před tebou zabit. Další vybraný hrobař se dokonce narodil. What? Vždy musí být nějaký hrobař. Jsou garantují smlouvu. To je, proč jsem se tě zeptal, když jsme se poprvé setkali, jestli víš o té roli, kterou v tomto hraješ. Dobrá. Stej s dovolením napiju. Robař, nebo tohle dílsičku má 6 až 12 hodin herního času. Já se obávám, jestli náhodou 6 hodin nezabere jenom tenhle rozhovor. A jak můžeme zastavit tuto kletbu? Kletba se začala vracet při velkém výbuchu a ohledně informací, které mám, čtvrtý hrobař, tvůj předchůdce, byl zabit ve velkém výbuchu. Takže musíme odhalit vraha toho čtvrtého hrobaře. Jenom osoba, která spustila tuto kletbu, může zastavit její rozšíření. Dobrá, vypadá to, že budu hrát Sherlocka Holmesa ještě o trochu déle. Takže zde není nikdo jiný, kdo by nám mohl pomoci s touhle kletbou? Nikdo. Ostatní, co jí podepsali, jsou zavázáni mlčenlivostí. Kromě mě a mých bratrů. Ale je zbytečné na ně spoléhat. OK. Ale kdo jsou zač? Proč nám tví bratři nepomohou s kletbou? Tohle není čas ani místo, abychom o tom mluvili. Možná jindy. Ale pro tentokrát pamatuj toto. Můžeme spoléhat jenom na sebe. OK. Dobrá, tak já ti helfnu. Vím, že to není jednoduché rozhodnutí. To není. Ale je to správné rozhodnutí. Na začátek si vezmi tyto svitky. Pomohou ti zachránit mnoho času při cestování. Poté bychom měli Mistře Alariku, co se ti stalo? Počkej, zavolám Markýze. Ne. Nikdy. Jeho nikdy. Jestliže se dozví, že jsem upír, probodneme srdce dřevěným kolíkem s tou největší potichou. Krev. Jenom kapku krve. Prosím. Rychle. Krev? Pochybuju, že krev z mrtvoly je tak chutná, ale už nemáme možnosti. Dones mu kapku krve. OK, tak mu doneseme kapku krve, kterou nemám, protože jsem veškerou krev použil na svůj skvělý lektvar rychlosti. Jsem dostal svitky teleportace. Jo, ale k čemu mi to je, když já mám kámen teleportace? Nevím. Každopádně krev budeme hledat až v příští epizodě, protože pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl ze hry Graveyard Keeper z DLC Game of Crown a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.